Divadle Drak právě vrcholí zkoušky na premiéru nového dětského představení O zlaté rybce. Jedná se o autorskou inscenaci na motivy klasického pohádkového příběhu o rybce, která výměnou za svobodu dokáže plnit přání a pošetilosti těch, kteří neví, co by si tak ještě mohli přát. My jsme se bavili s Tomášem Jarkovským, s dramaturgem tady, že bychom chtěli udělat nějakou archetypální pohádku, který máme rádi, a vlastně dělali jsme třeba Černou karkuku, Perníkovou chaloupku podobně, tak vlastně jsme si nějak došli potom k ke Zlaté rybce, že vlastně to je taková věc, kterou jsme ještě nedělali, kterou bychom rádi zkusili, a je to vlastně takový, jako to téma toho moře je vlastně takový vděčný, takže od toho jsme se vlastně odpíchli. Děkuji ti, rybář. Zlatá rybka, že nabízí spoustu zajímavých jako vizuálních možností a výtvarných motivů, které se můžou zajímavě vlastně realizovat, a tím, že to bude režírovat Kamil Bělohlávek, který je zároveň scénograf, tak si myslím, že to divadlo bude velmi, nebo to představení bude velmi výtvarný a velmi vizuální, a tak se na to těšíme. Premiéra bude v sobotu 16. března od 18 hodin v divadle Drak. Další termíny představení a podrobnosti najdete na webových stránkách divadla.